Please come back, please don't come back. Come right now, boy.
down, motherfucker! Přátelé, kamarády, a je rock and roll. A samozřejmě pivo. Prostějo! A je rock and roll. Děláte si se mě. Inside of you, you'll not be careful to you carry. We feel no fear, we feel no fear. It is so bad that we the fire. Come on, baby. Brzá. Gunpowder, I smell the fear. The horse's stench, the ancient
power. Head to the head is a true challenge. And the sound full of buzz. Yeah.
When someone goes to the ghost so high, they go way too deep in her. And here in the place, there's not one does what happened. We'll be right back.
Is anybody here? He begins. She's for him all the way. Enjoy the few times, have some fun. The tower concerts, it's not so clear. Wanted more, it's a way fair. That we lost what we know, what we feel. No one knows, but our concept is not so clear. Tak se ho dáme se. Všechny? Všechny? Tak lidi. Za chvilku bude po covidu. Aby jsme si na to pěkně skočili. Takže doma všichni povinně pazit. Jdeme na to.
abnormal. Take a life. If you are born here, so live with us. Body's eating the ball when it catches up to you. That you took a life. So maybe you're not there to see the morning. Yeah. It's not normal to take a life. If you are born here, so live with us. I don't know what people call that or think to me. It's my people have free. It's not right to take a life. You must be here. You must live with us. It's not normal to take a life. If you are born here, so live with us. Takže poslední vál. To se nedívá. Pozor, bleku. To se nedívá. On už chce chlastat. Takže poslední vál! Pro babiša. Omlouváme se za veškeré omluvy. Pardon, vy hajzlové, pojďme. Jedem. Another planet with us and check a set of tear. Satisfy my soul. I want to fly away from here. And I show out to everyone. I want to fly away from here. Satisfy my soul. Please make a change.
want to fly away. Although now that I plan. Vy taky. Děkujem! Hej! Pasy, Zemane, pasy. Si, takže ještě minimálně 2 hoďky zábavy si užijete. Já udělám s klukama nějaký rozhovor s Road to the Other Side, mezi tím se kluci z GOC nachystají a rozjedou to. Jo, takže máme tady bubeníka, Blacka. Jak se vám hrálo, kluci? Je to online teďka, jo, takže... Božku, mluv. Nejlepší podnik, který znám, jako. Je tady v Daskabátech a je to tady vždycky nejlepší parma. Je to tak. Se musíte lidi zajet. Je to tak. Příjemná obsluha. Žaro, co k tomu řekneš ty? Kamaráde, je to pre online. Já jsem sprostej, takže já mám zakázaný mluvit. Já jsem šťastný. Akorát teda nejsme na kamerách, protože jsme tady v backstage, takže nás nikdo nevidí a možná je to lepší. Možná je to lepší. Takže kluci Road to the Other Side jsou z Prostějova, je to tak? Ano, ale hlavně tobě díku.
Ano. Vynikající pivečko, vynikající teprv večírek teprv přijde, takže doufám, že se uvidíme tady i živě, potom někdy v létě, až se to rozjede ten covid, až skončí a tady ta veškerá věc kolem toho, kolem téhle věci skončí, takže... A to má gradí! Dobrá, takže necháme kluky z GOC si se nachystat, takže nikam nechoďte, plisat tam asi hodně nějakou reklamku a uvidíme se za chvilku.
Všechny z pohodlí vašich gaučů, obýváků a sedaček a mobilních přístrojů. My jsme GOC a konečně po dlouhé pauze jsme vám chtěli něco zahrát dnešním online koncertu. Takže zdravíme všechny, co si nás zapli. My jedeme dál. Žádal další zvuk se jmenuje Rock'n'Roll Singer. Chtěli jste si ten stream vypnout, tak následující skladba je no, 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 prosím, ne.
Děkujeme. Doufám, že se vám to trochu líbí. Přátelé, pojďme si dát trošku boogie. Word is a calling. Zdravíme naše kamarády do Ostravy. Do Německa, do Germany, to USA, to Estonia, to Poland. Hey guys, welcome. Přátelé, děkujeme. Děkujeme moc, děkujeme. Dáme si takovou baladu. O cigárech. Fucking cigar blues. Tak, a protože v té karanténě je to na hovno s pohybem, tak si pojďte zaskákat. Ty zapalovače na vrch. Hey!
Tenhle ten live stream užíváte. My bysme za něj strašně moc chtěli poděkovat tady klukům z Cowhouse a Adeside a vlastně vám všem, že jste se připojili a že si to pouštíte. So this song we like to dedicate to you. We'll feel free. We hope you enjoy it. And now, guys, GOC. Tímto bychom rádi pozdravili naše sledující a kamarády a fanoušky z Přerova, odkud i pocházíme částečně. Ahoj. Another song is calling Get Up, Stand Up. Shopping mall, what's your life? Yeah, what?
we stay around. I like your mercy, but now let's get a back and stop. Get up, stay down, we have a sound. Přátelé, jste ready na rock and roll? My Bon Honey! Zdravíme kamarády do Prahy! Ústřední topení. Teďka dojde k takové malé změně, to jsme má skoro ani nečekali, že se to někdy v naší kapele povede. My si prohodíme nástroje tak decentně. Tady Michal. Je nádherný muž a občas vypadá jako ten basák z Metalliky. Pan Trujillo,
Podívejte se na něj, Mišo, níž, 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 ještě níž, ještě níž, ano, to je super. Takže novej song, Jenkin in the Bee House. Jinak přátelé, jak jste si mohli povšimnout, jsme něžná chlapecká skupina, která má ráda jisté rytmy, budíš. Takže úplně z jiného soudku, chlapci pojďme. One, two, fuck you! She's louder than hell. Baby, make it in hell. Suddenly she's crying. Hey girl, let her have it. It's a chicken in the house. Chicken in the house. Chicken in the house. Chicken in the house. Chicken. Louder than hell. Baby, make it in hell. Suddenly she's crying. Hey, Christmas is coming. There's a chicken in the bee house. Chicken in the house. Chicken in the bee house. Chicken in the house. Děkujeme. Doufám, že někteří z vás poznáváte nové skladby, které jsme ještě venku nehráli. Tohle byla jedna z nich. Další bude stará klasika. A touto starou klasikou lidi zdravíme do Zlína, Uherského Hradiště a okolí. Já si na to tak průběžně vzpomínám. Tak, jak říká Kuba, o toho nejnovějšího k tomu nejstaršímu. První song, který Gio si kdy nahrálo. Hot Rod 21. Let's go!
Stará věc z prvního alba, snad se vám to jenom trochu líbilo, nám se to v celku ještě pořád líbí. My jsme GOC, a kdo nás sleduje, tak nás sleduj, protože budeme pomalu končit, blížíme se pomalu, ale lehce do závěru. Tak, tak. Přátelé, úplně novej song. Říkáme tomu pracovně Lobster Song. Nebo šest hajtek a jedem.
watching my way. And my baby watches my way. Yes, my baby watching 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 my way. Nová věc, taky nová věc, trošku rychlovka, musíme se zavlažit. Doufám, že nám něco pěkného píšete tam na ty vzkazy dole, prej se to dá, tak nám něco napište. No samozřejmě, jak jsme psali, doufám, že si to užíváte, užíváte si to v našich krásných tričkách, tak nám potom nezapomeňte poslat fotku toho, jak jste kalili s kámošama na naše facebookové stránky. Ne, měl být I'm ready, dáme si in the jungle. Let's go!
Doufám, že se brzo potkáme osobně a že se na sebe nemusíme dívat přes tuto videoprojekci. Takže poslední věc na probuzení. Kdo z vás ještě nespí? Všem příznivcům Motorek a Road 66 a vůbec tomuto místu, kde právě teď hrajeme. Road is burned! Mother of Road! Tom si nachystá svoji dvojšlapku. Můžeme? Premůžeme. Jestli se dobře dívám, je tady poslední věc na rozlučku s vámi. Bavte se, doufám, že budete mít ještě příjemný večer, jako my totiž jdeme za chvilku na bar. Kluci, už to objednávejte. To jsem čtyřikrát jabkovýho čeká. Snad se brzo všichni uvidíme. Trade! Teď. It's on the stage, on the stage! Now it's time for rock and roll. Feel it, baby, awesome. Rusty bridges in the heart. Thanks so much. Yeah.
Mějte se krásně a někdy osobně na pivku a na koncertě. Čau! O, takže děkujeme vám všem za sledování dnešního pořadu Cowstream 2. Děkujeme kapelám Road to the Other Side a GOC za skvělý výkon. Doufám, že se to dneska povedlo. Doufám, že to zase zopakujeme brzy. A teď možná ještě uděláme nějaký rozhovor, ale asi to vezme. Kluci jsou rozjívení, takže doufám, že ještě takhle někde dám dohromady. V každém případě se s váma loučíme. O, mám tady Kubu, takže můžu dát pár otázek. Kluci, jak se vám dneska hrálo? Výborně, po dlouhé době konečně. My jsme hráli naposledy v lednu, takže konečně natěšení, chtělo to ty nový songy ven, takže jsme rádi, jsme moc rádi. Takže super. Co chystáte do budoucna? Máte nějaké plány? Nebo jak vlastně vládáte ten koronavirus a jaké jsou vaše plány? Jaké jsou naše plány a koronavirus? My doufáme, že to brzo přestane a dají se šance těm menším kapelám, co jsme my zatím. Takže kluby se třeba otevřou pro pár lidí a snad tam budeme moc hrát, takže už nějaký koncerty jsou nasmlouvaný. Takže já doufám, že to všechno klapne. Léto podle mě bude. Léto bude. Léto bude. Všichni doufáme. Všichni kapely doufají, promotéři. Já klukům poděkuju za to, že jsme to tady mohli dneska uskutečnit. Určitě to budeme dělat i v budoucnu. Určitě se to naučím a bude to čím dál lepší. A klukům z Road to the Other Side taky děkuju. A my už asi se odsuneme na bar a tam pokecáme tak nějak po svým. Takže se mějte hezky, díky moc, že jste sledovali a brzy a příště zase tady u nás v Cowhouse a v Cowhouse kanálu na YouTube. Díky, čau.